den, vítáme vás z letošních ML Open, a to z cyklistického stanoviště. Já bych se chtěl zeptat, co vlastně tady tohleto stanoviště představuje, nebo jaké jsou třeba rozdíly tohle sportu oproti normální cyklistice, když to tak řeknu, jak to tady vlastně funguje? Tak při hrách ML Open cyklistika není úplně oficiální sport, ale je to bráno jako ukázkový sport, jak bývají na olympijských hrách nebo paralympijské ukázkové sporty a pak se dostanou do řádného programu her, tak tady je to taky ukázkový sport. Máme tu různá kola pro různé handicapy, máme tu horská kola, klasická kola, treková, ale hlavně co odlišné, máme tady handbiky, co jsou protilesně postižené vozičkáře, a pak tu máme tady ty dvojkola a ty jsou pro zrakově postižené. Teďka na začátku jsme právě začali závody těch zrakově postižených, kdy mají vodiče a za sebou mají toho vlastního závodníka. Jinak pravidla bývají stejná. Dobře, děkuju moc. Mě by taky zajímalo, jak se má každý závodník s nějakým určitým postiženým, specifikovaným, své vlastní kolo, nebo se to dělí pouze na nějaké druhy a jsou kola vyloženě specifikované na jeden druh nějaké tělesné vady? Buď to mají vlastní kola, většinou ti, co v toho dělají v klubě nějakou delší dobu, tak mají vlastní kola, dokonce si vím, že z nějakého sponsoringu z těch klubů dostávají peníze a můžou si koupit kolo, ale tady jsou kola víceméně z půjčovny. Ty kola zapůjčila firma, no, půjčovna od Tomáše Bábka, si známe jméno, je to Brňák, je to několikanásobný olympionik, co studoval v Olomouci a v Brně tady na tělovýchovných fakultách. Ten nám zapůjčil právě tady tyto asi tři druhy těch kol z těch handbiků. Takže vlastně tělesně postižení mají svoje, pokud jsou nechodící, mají ty svoje ty handbiky. A zrakově postižení mají tady ty vlastně dvojkola s tím vodičem a jinak klasicky třeba mentálně postižení už mají, jezdí na klasickém kole. Je tak všechno. Dobře, a moje poslední otázka, myslíte si, že se právě tato speciální cyklistika může dostat do oficiálního programu ML Open, popřípadě v jakém časovém horizontu? Já myslím, že právě proto je tak uděláno, aby ta cyklistika od příštího roku už tak jako oficiální sport. Proto je to ten ukázkový sport. Třeba zítra si to jdou vyzkoušet, třeba ti soutěžíci, co byli na plavání a mají volno, tak půjdou si to vyzkoušet, aby mohli se věnovat i třeba dalšímu sportu a nedělat jenom třeba atletiku nebo nedělat jenom plavání. Tak já vám děkuju moc za rozhovor. Není zač.